Dneska jsme si hovorili, že musíme bezúplnečně vyhrát, protože nás čekají těžké zápasy, protože jsme už aj vonku po sérii domácích zápasů a myslím si, že jsme k tomu přistoupili výborně. Dožali jsme super na distanc, dá se povedať, mali jsme aj šance, které jsme ještě najviac nepremenili, ale já si myslím, že vyjde také krásně. Zaznamenal si druhé čisté konto v Michalském drese, co na to hovoríš? Tak, chalani veľmi pomáhali, tady šlo to vlastne, že keď bola nejaká strela a keď to aj vypadlo, tak chalani to upratali alebo mi pomohli, že nepustili superových hráčov vlastne dorážať, takže dnes som to mal uľahčené a zvládli sme to ako celý tým a vyrazili.